Půjdeme se podívat opět k broučkům. Byl podzim. Světla ubývalo a zimy přibývalo. A tak broučci, že už nikam nepoletí. Jenom musel tatínek k motříčkovi slíbit, že se k ním přijde s maminkou a s broučkem ještě jednou podívat. A to hned zítra, dřív než udeří zima. A tak druhý den po snídani že půjdou ke kmotřičce. A šli. Však už na ně čekali. Dávali si pohubičce a brouček líbal ruku. Ale byl tam ještě někdo. Kmotřička vzala broučka za ruku. Pojď, broučku. Polib také tadyhle Janince ruku. A brouček políbil. Honem se však schoval za maminku. Sedli kolem kamen, a začali si povídat. Ale k motřička šla do síněk k almaře a brouček za ní. K motřičko, co pak máte? I broučku. Pekli jsme koláče s tvarohem a smákem. A už jich nesla k motřička plný talíř. A každý si jeden vzal. A brouček, že zkusí také ještě jeden tvarohový. A vzal si také jeden tvarohový. A seděli kolem kamen. A povídali si. Ale Broučkovi se jaksi nehezky sedělo. Pojď sem, Beruško, já ti něco povím. A Beruška šla a Brouček jí šeptal nahlas do ucha. Poslouchej, kdo pak to je ta Janinka? I to je Janinka. Čí pak je? I ona není ničí. Ona je sama svá. A co pak nemá žádného broučka a tatínka? Ne, ona je sama. A kde pak zůstává? Pane, tam u lesa ve vřesu. Takovou má krásnou chaloupku v mechu. Ale když se pořád tak moc na mě dívá. I jdi, hloupí. Vždyť ona je hodná. Víš, ten met ten jsme dostali od ní. Ale když ona... Tu však volala k motřička Berušku. Šli do síně a brouček honem za nimi. K motříčko, vy ještě něco máte? Mám, pane. Vždyť už jste zde letos naposledy. Až za v létě. Co pak máte? Počkej, to se podívíš. Pojď, pomůžeš nám a brouček, že pomůže. A šli. Ale ne do Almary. Tam vzadu na dvůr měli ještě jednu komoru. O, tam měla stát k celé zrnko vína, tak jak se z hroznu utrhlo. Takové krásné, modré, až do červena. A teď se ho k motřička s beruškou chopili a nesli je celé, tak jak bylo, do světnice a Brouček jim pomáhal. Postavte je tadyhle na stůl, to bude nejlepší, radil Kmotříček. Kohoutek už měl pohotově, vzal ještě kladívečko, vyrazil stopku, nasadil Kohoutek a Kmotříčka už držela křišťálový koflíček, aby do něho Kmotříček natočil. A Kmotříček do něho natočil až se to rdělo a přímo vyskakovalo. A teď si zavdala nejdřív maminka, pak Janinka, potom k motřička, po ní tatínek, pak k a broučkovi a berušce také dali, ale jenom líznout. A všichni si to velmi velice chválili, takové to bylo sladké. Jenom se jim to zdálo moc silné. A tak k Beruško, honem skoč na palouk, seč bánkem pro, ro pro, rosu. A Beruška honem skočila na palouk, seč bánkem pro rosu. K přitáhl stůl blíž ke kamnům, natočil do koflíčku vína jen polovic, dolil rosou a podával kolem. A tak si seděli a povídali. Jak jednou bylo s motříčkem zle, bylo to brzy potom, když se s kmotřičkou vzali. Vyletěl hned po slunce západu, celou noc pěkně svítil a když už kránu letěl za z domu, tu se najednou objevila taková velikánská žluna a už už ho chtěla zaživa spolknout. Kmotříček se náramně lekl, ale honem se vzpamatoval a frr na buk. Ale žluna hr za ním. A tak k motříček honem do skuliny, ale žluna zobákem hned za ním, že byla dírka malá, s zobákem tesala. Kmotříček se strachem třásl a vlasy mu stávaly. Co by si kmotříčka doma počala, kdyby takhle a zalízal do skuliny dál a dál, ale žluna také zobákem dál a dál. Až už dál nemohla, a k motříčka nechala. A motříček chvíli ještě čekal a pak pomaloučku vylézal. Ale opatrně a dobře se rozhlížel, jestli tam žluna někde nesedí. Ale neseděla a tak letěl motříček honem domů. Slunce už bylo vysoko na nebi, a k byla celá polekaná. Volala a plakala, lítala a běhala, dívala se a ptala se, ale nikde nic. O kmocíčkovi nikdo nevěděl. Až zaběhla k Janinčinu tatínkovi. A on také nic nevěděl, ale jen, aby prý kmocíčka nic neplakala. Kmocíček, že býval poslušný a poslušné broučky, že má pán Bůh na starosti. Takže se jim nemůže nic stát. A i když se jim něco stane, že je to tak dobře, že to pán Bůh tak chtěl, a že nesluší broučkou moc plakat a naříkat, aby jen k motřička šla domů a pěkně čekala. A k motřička šla domů a když jde, tu jí přichází k motřiček naproti. To měla radost. A tak si to povídali a byli rádi, že už je to pryč. Ale Beruška se dala přitom do pláče. Co pak ti je? ptal se jí Brouček. I kdyby mě ta žluna tatínka sežrala. Ale vždyť ti ho nesežrala. A k mocíček k tomu doložil. Milá Beruško, tenkrát jsme ještě ani tě neměli. Ale Beruška že nechť. A vz, vzlikala přece. A teď vypravoval tatínek. Když kmotříček a tatínek byli ještě hoši a měli poprvé letět, že je vzal Janinčin tatínek sebou, ukazoval jim cestu a povídal jim, co, kdy a jak. A oni se tomu pěkně od něho naučili. A jednou, když už sami lítali, Přidal se k ním Janinčin tatínek a povídal. Pojďte hoši, já vás někam zavedu, ale musíte být tiši a dávat pozor. A oni, že ano. A letěli, a letěli, až přiletěli k takovému krásnému městu. Kolem byly krásné zahrady a tam, už skoro za městem, v jedné té zahradě u cesty stál veliký, krásný dům, okna náramně veliká a dveře ještě mnohem větší. A ta okna byla plná světla, a ty dveře byly do kořán otevřené. A do těch dveří vcházeli pořád lidé, staří i mladí, hoši i děvčata. A Janínčin tatínek povídá: Pojďte, hoši. Nepolitíme tam dveřmi. Tamhle je kousek okna otevřeno. A tak tam vletěli oknem, sedli si dole na rám a dívali se. Od stropů dolů vysely tři velikánské svícny a krásně svítily. Dole na zemi bylo plno lavic. Když kdo přišel, vkročil do lavice, zůstal chvilku stát, Díval se do klobouku a pak si pěkně sedl. Měl s sebou pod paží dvě knihy a tu jednu si otevřel. Až tu jeden z nich vystoupil na takové lešeníčko, kde byl malý stoleček a že budou zpívat. A začali zpívat. A tak krásně zpívali. A když dospívali, vstali. A ten na tom lešeníčku počal se modlit. Že jsou nestateční lidičkové a že byli neposlušní, aby jim to pámbu odpustil, promilého syna svého a svým duchem, aby je posvětil. Potom otevřel tam na stolečku velikánskou knihu a četl z ní o hrstce a o červíčkovi, a že aby se nebál. A když si zasedli, tu jim pěkně vypravoval, když se někdo bojí Pána Boha, že se nemusí nikoho bát, že ani nesmí, protože to Pán Bůh nechce. Pak se zase modlili a zase zpívali a když už vycházeli, dávali u dveří něco na talíř, až to cinkalo. Vidíte, hoši, toto bylo hezké, povídal Janinčin tatínek. Ale teď musíme honem zase svítit, abychom to dohonili. A tak honem svítili. A od té doby tam tatínek s kmotříčkem často byli. A té modlitbičce, kterou se vždy před spaním modlí, se tam naučili. Oni ji tam zpívávali. Podvečer tvá čelátka, co k slepici kuřátka, k ochraně tvé hledíme, laskavý hospodine. A tak si povídali a Broučkovi se to líbilo. Jenomže se Janinka tak moc na něj dívala, jak si se jí jakoby bál. A tu ona se k němu obrátí. No broučku, kdy pak ty poletíš? A že mu to tak pěkně řekla a hezky se na něj usmívala, tak on se už tak moc nebál. O, brzy i už budeš pomalu dost velký. Jen jestli umíš dost poslouchat. Uvidíme. Ale to mě snad pozveš, až po nejprv poletíš, abychom tě vyprovodili. A brouček, že pozve. A maminka k tomu s radostí doložila, že už to snad bude o příštím svatém Janě. A přitom zůstalo. Už vstávali a strojili se k odchodu. Ach, zasta zima, naříkala maminka. I dá pán Bůh, bude zase léto a zase se uvidíme, těšila jí motřička. A počalo loučení. Pěkně se líbali a pánu Bohu poroučeli. Už bylo skoro chladno a tak spěchali. Janinka tam k lesu do vřesu, brouček s tatínkem a s maminkou tam do stráně pod jalovec. Už byli uprostřed paloučku, když se brouček ještě jednou ohlédl. Janinka už byla pryč. Kmotříček, kmotřička a beruška stáli před chaloupkou pod dubem a dívali se za nimi. S pánem bohem, kmotřičko, až za v létě, vzkříkl brouček. A už je nebylo vidět. Už cestou povídal tatínek. Ne, není co odkládat. Mohla by najednou udeřit zima a bylo by s námi zle. Musíme se hned dát do práce. A hned se dali do práce. Nejdřív, aby měla maminka na zimu všechno pohotově. A taky přinesli z komory všecko do kuchyňky: hrách a kroupy a jáhly a krupici a mouku, také trochu čočky a pak ještě jiskřičku másla. Na to se hned pustili do dříví. Měli je tam na dvorku pěkně vyrovnané na výsluní. A tak ho nanesli do kuchyňky, co se tam jen vešlo. A k tomu ještě plnou síň až po samé dveře. Pak vylezl tatínek po žebříku vykýřkem na půdu. Tam bylo plno suchoučkého drobného mechu. Tím strop pěkně přikryl, aby jim nebylo od zhora zima. Ostatek pak zházel dolů a dvířka od vikýře raději přibyl. V loni jim je vítr vyrazil a div, že celou střechu neroztrhal. Ještě štěstí, že nebyla tak zlá zima. A teď chodili kolem chaloupky a kde byla jaká skulinka, dobře ji ucpali, takže nemohlo nikde ani profouknout. Pak zavřeli dveře na petlici, zastrčili špejlek a celé dveře zarovnali dřívím, aby jim v síni nepřekáželo. Naposledy povšem vycpali mechem okna, jak v kuchynce, tak ve světnici a dobře je prkínkem zabednili. Světla měli dost a dost. A teď? Ať si třeba mrzne. Však už venku beru, burácelo. A tak se ještě pomodlili podvečer tvá čelátka, co k slepici kuřátka, k ochraně tvé hledíme, laskavý hospodině. Pac a pusu, pán Bůh s námi a zlý pryč. A lehli, a spali, a spali, a spali.